Pero sú nás ešte máme zase od znova. Smutná správa. Lidi, tady to, co vidíte, to není nová série. To není nová série. Cold Zoo, Cold Kone. Víte, je na vám boku. Je to samé. Ove. Končím. Je čas si uvědomit, že všecko nás skončí. A toto je prvá séria, no možno druhá, keď nepočítame Real Minecraft, jo, která tady u nás na dobro skončila. Že vlastně co se děje? Nejsou smutné z toho, že prostě tato legendárna séria je u konca. Všecko, co jsme tam spravili, je preč. Strašuje to série, nepochopím to jakože. Prostě tyto servery, co prostě robí a také, že blbosti, že reálně. Prostě dojde na server a oni každou nějakou pravidelnou část robí reborn servera. Že prostě celé to změní. To, co je za blbost, proč to se potom nedá hrát. Ten, co vybuduje, si z toho rád, že něco si dokázal na nějakém onem. A potom zrazu reborn servera. A to takto do nekonečna. A takého to potom bude bavit jako. Co to je? No, to je jedno prostě. Je reborn. No, reborn vám boku. Už byla i survival, takže aj survival, všecko brutální věc ze survival, jsem ztratil, jsem chcel aj natočit survival, ale neperl se ten už kůry ještě odstranili, nebo bylo to najednou bodka 12, už to odstranili, to je na bodka 16, takže tež to tam všecko není, celé ty velké hrady, co tam postaví, ale myslel to, no mi to je vlastně podstatě, možná to je trošku jedno, ale tam vykradli, ale to je jedno. No prostě stalo se to, že celý resmíme, byl jsem si mohli všimnout, byl jsem na Cold Kone, byl jsem tam, všade je všecko, prostě bylo tak, jak to bývalo, ale resetli vám blok. Konec, čisto konec. Dajko mi tady včera říká, že vlastně, že pojďme od začátku. Nejdu od začátku, servím to, aspoň budu vědět, že toto nebudu vědět. Buď si to urobí, nech si to urobí klidně tak, že reálně tam prostě jdou nový one block a hned ten starý nechají. Ale tak to budu stát, maximálně ztrácat hráčů. Toto se nedá reálně hrát, jakože. Humus, úplně prvě to vypadá, to robí olovničko, fakt se v tom nevyznám nic. To je to jasné, že jsem to viděl prvníkrát, samozřejmě, jo, ale ten humus, nevím, jestli to vůbec, jakože. Proto ale jakože, proč by se mi měl jít od začátku, ty vole, my jsme tady chtěli ještě urobit prostě, já jsem chtěl urobit svou krásnou sériu, kreslili kvůli tému odběratel, ano, chtěl jsem tady včera urobit, na to tady prostě napísané, ano, natočit wildblock, ne, oni urobili se na to jakože, už se docela natočit, protože 38 odběratelů, myslím, že to je vážně kvůli wildblocku, že jsem natočil, ale sedem na to, začínáme na novém servery, na Goldko nekašleme, chtěl jsem tady si urobit takovou, že fakt, že pěknou sériu, že bychom tady fakt pokračovali hodně, hodně dlouho, robili jsme více a více pater, to je celé rozpadat. Prostě a mega, že bych urobil své vlastně, že bych urobil vlastně intro k tomu, té sérii prostě. Aby jsou tady také naše, je to bylo také naše legendární Gold Kone, nazve jsme to Gold Kone. Tak, Nakonec z toho nic asi nebude, začneme na novém malém bloku, tady to už kažu, serujím to celé, serujím to, reálně to serujím. Začneme na Halmáně, je to server, který jsem našel úplně random na TikToku, neříká, že Gold Kone jsem tak nenašel, ale to je jenom. A se začneme malém bloku tam, kam pokud tady bude 10 lajků pro umrtvení, pro vlastně, za to, že tady končí tato série, tak budeme pokračovat na Gold Kone. Pokud tady těch 10 lajků nebude, kašleme seru na Gold Kone, začneme na dovo. Bude to len dobré, že ztratí dalších dvou hráčů, protože toto se fakt nedá, jakože, to není normálné, jakože, a ten seru se asi nevymažu, ale robí to tak, že si ho nechám a budu tam chodit dva na eventy. Budu to kontrolovat, lebo Dazer tam robí event, takže myslím se tam. Keď tak to budu kontrolovat si a že či tam náhodou někdo nebude být nějaký event, alebo tak. Chápeš, lebo poprvýkrát, že by se tam takto nějak možno tak chápeš, prostě byl na nějakém takém dobrém eventě, no ale jinak prostě nic, jinak nic, jakože. Mám tady prostě jednu dobrou sériu, co je, že survival, nová survival série, už mám 102 díly.
hodně se mi se tam strašně rychlo brutálně rozběhli, tam včel budu točit videa, jo, a hlavně prý hlas odběr zpátky, protože jakože, buď až like, bude to pokračovat u Unblock, alebo ne, alebo vrátí bol odběr, alebo, jakože, všechno mě to dost naštvalo. Takže tak, toto bylo video iba o tento, chcel jsem tady si vklidit točit znovu Unblock, prostě, jo, vrátit se každým starým časom, ale už na to jsou iba spomínky. Jdeme na to. OK, jdeme na, tady na můj kanál. A když jsem se sem připojil, bylo tu asi tak 58 hráčů a tak nás tu je 49. Každý se na to vykašlal už. Bože, no, takže pojďme na nějaký... počkej. Ne na nějaký. Pojďme na první díl našeho legendárného Unblocku na Goldcode. Čau na to. Toto je náš první díl, který má do dneška 8 lepů. Proč jsem měl tak malou webku mimochodem? Čau na ten krásný design. Jo, jasně. Nahrávání jde, všecko jde. Bože, jak jsem ještě neměl mikrofon. A jo, čusku mi, nežive, jo. Takže takto nám to tady vypadalo operativně. Jo. Pojďme na novší díl, pojďme například na ten už druhý díl, jo. Nekoukal jsem si, jestli to stalo ani pár sekund, ale dostal jak to koukat. Já jsem to už špatně. Toť. Pěkně náš. Už máme pěkně náš barák, zvětšený postavěný. Jo. Prostě chču, jak to vypadá pěkně. A tady už to bylo konec. Aha. Jak to vypadá úžasně prostě. Díme například, díme na nějaký novší díl, novinky, nebo to nic. To je vlastně nový, na novší díl. Před dvěma týdnama, už se k tomu nikdy nevrátíme. Nemůžu vědět, že to je najlepší novší díl. Toť. Samozřejmě. Ach. Jaj, bože. To, co jsme tam začali robit, já jsem si tak představil, že začnu ten díl, jo, dojdu tam, prostě, řeknu, že tady chceme urobit takto 4 biomy do toho, takto do půzka, každé urobíme 4 biomy, nějaké biomy tam budou, potom začneme aj tretí patra postupně s dobrou sečou. Všechno tam bylo nádherné. Ach jo, já fakt nevím, jakože, konec, reálně konec. Čo ti ještě ukážu. Server, kde chceme točit nový Unblock. Pokud tady nebudete za 10 lajků, samozřejmě, jo. Uh-huh. A já jsem tak rád, že jsme si našli Overplay, jinak bych se fakt neměl kde hrát. Seriózně bych se neměl kde hrát, tak je to Survivaly a Unblock. Protože ztratí ta server, co to je. Tady Unblock. Tady bychom vlastně chtěli začat. Obdržel si klíč. Vault Party, aha. Je to první, on tady byl Vault Party. No to je vlastně nový Unblock, kde chceme začat točit a teď si tady chceme nějak jakože začát rozvíjet. Chceme tady zase začát spoluhrát, tam máme iba obě dva rozdělené ostrovy, ale tady začneme, jo. Ale nevím, či ještě někdy budu na těch kopkách, protože je to se, že jsou ty okamžiky, kdyby jsme tu zálohu robili, jak jsme říkali prostě. Je to, to nenormální, to je fakt, že je to rozmahovalo, takže tady jsme se začali teda počkat. Jdeme si vlastně otevru nějaký spark, bože, OK, takže, kdybychom tady měli být bedný. Tak, OK, mám tady bedný a napomne si dement. Nice. Tak. Epic. Oh! Epic. Jsme si epic. Oh, go! Oh, kámo, tak to je v pohodě. Vidíte, to už se kouknu, co může padnout, já jo. To jsou nějaké. Toto je Redrighty, Epic Sports. To, že VIPčka ti tady nespanu nemůže, jak Overplay. Nevadí, jdeme na ostrov. OK. Toto se půjdu tak dělám. OK, takže tak, smutá, krutá realita.
už jak to teda zostane. A tak nebude to stlať. Ok, dobře, že pokazujeme, že dáte like, odběr, průvěc a uvidíme se, že to je zatím čus. No matter what they call it.